Tak Kubo, teď to můžeš říct. Teď pěkně řekni, proč jsme včera odpoledne už nic nevzločili a co už nikdy nebudeš dělat. Přísám, že už nikdy nebudu pít na sluníčku. Ani tohle, ani tamto. No, takže si zase můžeš jít sklidu lehnout. Co je jako? Ten člun se šel určitě válen na pláž. Cože? Jedna. Jde akvaparku? Tohle asi nebude akvapark. A doprava a doleva a doprava a doleva. Já šel dál, baby, kam mě pán Bůh zval. Já šel dál, baby, dál už to neznám. Jsem se asi do nějaký zahrady zase. Takže dobrý. Jsme někde, kde jsme nebyli předtím, což znamená, že můžeme vyřadit tohle místo a že to akvapark není. Třetí hodina hledání akvaparku a... Adej, nenašel jsem ani hovno. V moři. Super, ale chtěli jsme akvapark, takže jsme trochu přestřelili. Turistická třída. Všude všechno. Hrozně ošklivý turisti. Nemám rád turisty. Cestou, necestou, polem, nepolem. Could you help me? Where's the aqua park? Aqua. Water park. Oh, pichi, kde to jsem? Me, where's the water park? Yes, you have to walk straight ahead. Huh? And you'll find the sign. Water, fucking you go up. Okay. Vítejte u dalšího dílu Ztracení. Všichni mají strach. Všichni se bojí. Ten zabil támhle toho, ta zabila toho. Ti druzí jsou všude. Nerozumím jim ani slovo. Řeknu, where's the aquapark? Ne. Keep smiling, please.